Ahoj, krásný den vám všem přeju. Dneska si uděláme kopřivový oplach, něco na podporu růstu vlasů, aby ty vlasy byly zdraví a silný, protože nevím, jestli jste to zaregistrovali, jestli mě sledujete taky na TikToku, ale měla jsem takový velký problém s jedným šamponem, protože já jsem si koupila organický šampon, základ na výrobu organického šamponu, no a mělo se tam přidat jenom pár kapek esenciálního oleje rozmarín a tak a trošku pantenolu. No prostě přesně jsem se držela toho receptu z ekokozy. No a já si myslím, že ten šampon byl strašně silný, protože já nevím, to se snad ani nedá popsat. Já jsem si to umyla, ty vlasy, já si je vždycky myju dvakrát, už poprvé si říkám, to je divný, to už mě mělo zastavit, ale říkám, tak až se to směje, to bude dobrý. Dala jsem si to podruhý a vznikl prostě jeden velký dret, ale takovej dret, že jsem myslela, že ty vlasy fakt jako oholím, byl to boj. Dala jsem tam kondicionér, nic se nedělo, ty vlasy byly úplně, jak když to nejsou moje vlasy, jak když je to nějaký chemlon, bylo to úplně strašný a jeden velký dret. My jsme to fakt za 2 hodiny rozčesávali, zachraňovali tu na kondicionéru, tu na hairfoodu, který není vůbec levnej, jo, prostě jsem si na to dávala masku i potom, no prostě strašný. No a vzhledem k tomu, že to byl jeden velký dret, tak při tom rozčesávání, i když jsme se snažili, prostě nechtělo to jít ani po tom kondicionéru a tak mi prostě dost vlasů vypadlo, takže já teď chci, aby mi co nejrychleji dorostly a ty, co mi zbyly, jako furt jich mám, já jsem jich vždycky neměla jako moc, jo, ale jako nepřišla jsem o všechny, takhle to myslím, tak aby prostě ta kvalita, to mi přijde, že to docela na té kvalitě jako je znát těch vlasů, hlavně teda v té poslední třetině a tak abych jako zlepšila tu kvalitu, takže kopřivový oplach, rozmarínový sprej a další věci, prostě budu jako dělat různý masky a tak, masáže vlasů, že jo, to je hrozně důležitý, takový masážní kartáč na to mám, tím si to promasíruju, ono to prokryví, urychluje růst těch vlasů a tak. No a já jsem psala mimochodem, jenom abyste neřekli, že je to úplně moje chyba, tak já jsem psala té firmě, co se mi stalo, přesně ten postup, co jsem udělala a oni odpověděli, to se může stát u dlouhých vlasů. Prostě mi odpověděli, to se může stát, jo. Jako já tam píšu, mi vypadaly vlasy, že jsem si je málem voholila a tohle. Oni to se může stát, jo. Takže já jsem mluvila s kamarádkou, která vystudovala nějakou chemii a takhle, tak říkala, že složení je v pořádku, ale že se myslí, že je to strašně silný koncentrát, že je to strašně silný, on to ředit nemělo. Jo, nebyl to žádný koncentrát, ale říkala, tam muselo být něčeho strašně moc, protože to ty vlasy, já nevím, ono jim to vzalo úplně jak kdyby všechnu masnotu, a to není ani jak ty čistící šampony, nebo občas po nějakým přírodním jako se stane, že jsou takový suší, ale tohle byl jiný level, protože vemte si, že vám zůstane dret a prostě nejde rozčesat ani po tubě kondicionéru, jo, takže říkám, jdu si udělat i ten kopřivový oplach s tím, že já mám tady takhle, odkud to je, na turvy, takhle sušenou kopřivu listy, ale samozřejmě si to můžete někde natrhat, akorát co mi rostou za plotem kopřivy, tak já bych si jako ráda natrhala a nasušila, ale oni tu furt to pole něčím stříkají a tak. A Jardova mamka to furt něčím stříká. Jo, za plotem. Jako v tom místě, kde jsou ty kopřivy, takže já si to nelajznu dát na vlasy, protože bych tam fakt nerada měla nějaký Roundup nebo tak, takže si to radši koupím. No a myslím, že to ani nebylo drahý. No vyjde to na pár korun, to oplach, takže jdeme na to, ať jsou vlásky zase jako nový. Já si konec konců teď akorát budu mít vlasy, takže to rovnou využiju. No a dám tam čtvrt hrnku sušený kopřivy a jenom listy. Dobře, tady je i větvička, neva. Vám to mohla zvážit, kolik to je, vteřinku. Zvážíme. Ať to máte přesně. 5 gramů, vidíte to. Takže 5 gramů tohle a teďko půl litru vody. A jdem to dát na sporák. Já si tam nastavím nějakou střední, prostě nějakou mírnou teplotu, ať to zase moc nevaří, protože pak by se vám to strašně moc rychle vyvařovalo, což jako nechceme, aby ta voda jako hodně mizela. Kdyby ale mizela, tak ji tam můžete dolít do toho původního množství, až to prostě přecedíte potom. Zjistíte třeba, že vám zbylo 200 ml, tak to klidně vraťte do těch půl litru, protože my chceme přibližně, ono to nebude asi přesně, ale těch půl litru toho oplachu. No a teďko to vařit na tom mírném stupni, mírné teplotě nějakých 20-30 minut, občas promíchat, no a
jdem na to. No, a občas to takhle promíchnu. Jinak není třeba, ono, když to dáte na jako nízkou teplotu, není třeba to úplně nějak hlídat a můžete si dělat něco jiného, aby vám to nezabíralo čas. Ale jinak ta kopřiva, já jsem si o tom hodně četla, je skvělá na ty vlasy. Kopřiva, rozmarín, levandule, potom cibulový olej, ten si taky budu vyrábět. Co ještě? Teď si úplně nespomenu, co všechno. Ale jako pokud chcete, aby vám fakt jako rychleji rostly, tak co já mám vyzkoušený, protože já jsem vždycky dosáhla téhle dílky a tam jsem skončila. Jakože dá se to nehlo. Tak ty masáže, samozřejmě nějaká strava, to je taky základ, že jo, a voda, to všechno ty vlasy jako vyživuje. No, já jsem to někde četla, nějaký jako článek, a tam dokonce psali, že když jako nedáte tělu ty živiny, tak když si už nějaký dáte, tak to jde do těla. Ale nejde to už do vlasů, protože tělo si to dá jenom do těla, když jako toho má málo, tak to přeci nebude spát jako do něčeho zbytečného pro něj jako vlasy, ale když jich máte dostatek, tak to jde právě i do těch vlasů. A stejně tak je to i o hydrataci. A to je tak všechno, celulitida a tak. Au, mi cupl krk. No, jo, celulitida a tak to všechno je i o té vodě a nejenom, že se člověk koupí nějaký krém. Bohužel není to úplně zadarmo a říkám, já se o ty vlasy dost zajímám a snažím se, abych je měla krásný a dlouhý a pak se mi stane tady to. Protože takhle, já si vyrábím tuhý šampony. Používám je, jsem s nima nadmíru spokojená, prostě mi strašně vyhovujou. A oni nemají, já nevím proč, prostě ten základ na výrobu toho šamponu, tak on prostě není. Jo, nemají ho tam, takže já mám poslední, myslím, 1 nebo 2 šampony vyrobený, jo, a pak nemám nic, takže právě proto si říkám, dobře, tak co tam ještě mají, když tam nakupuju, tak co tam ještě mají. A tam základ na výrobu organického šamponu přidáte jenom, a teď fakt z hlavy nevím, přesně jsem to tam přidala ten pantenol, že jo, a můžete esenciální olej, těch jsem dala ještě mnohem méně, než tam jako doporučovali. A to mi i nějaký lidi psali, že to, co tam doporučují, že je jako moc, že je ten rozmarín a tak je silnej. Každopádně těch jsem dala mnohem méně, opravdu jenom pár kapiček. Jarda to taky zkoušel a to říkali, jako, že to je mýma vlasama, mi řekli, jako, že to prostě, že mám buď moc jako, já nevím, jak to říct, že je to mým typem vlasů, nebo že mám moc dlouhý na použití šamponu. V životě jsem neslyšela, že bych měla moc dlouhý vlasy na použití šamponu, ježišmarja. No a zkoušel to i Jarda, ten má zase úplně jiný typ vlasů než já, ten má kudrnatý. Říká, já to musím vyzkoušet, to není možný. Ale jako ne na celý hlavě, vzal si jenom pramínek a umyl si to jednou a říká, no ty brďo, co to je prostě, to bylo strašný. Jako fakt to, protože někdo mi psal, že nějaký čistící šampony, jako že udělají to, že vám ty vlasy vržou a že jsou takový suší, ale že to ten vás očistí, pak se dáte kondicionér, ten vás se uzavře, jo, a pak, že je to zase jako v pořádku. Ale tohle bylo úplně jiný level. Říkám, jako kdyby je to vysušilo, pak jsem se dala kondicionér a ty vlasy byly v pořádku, tak ani nekváknu. Ale vemte si, že vám zůstane jeden velký dread, ale to si, já říkám, já jsem to ani netočila, to byla taková panika a boj o tu záchranu vlasů, že jako poslední, co mě napadlo, je vzít jako mobil a začít se natáčet, že jo. A myslím, že by to bylo jako blbý video, protože jako jsem nebyla moc dobrým, no prostě jsem to vořovala, no. Protože říkám, těch prvních, já nevím kolik, třeba půl hodiny, říkám, Jardo, to je v háji, to je na ostříhání. A Jarda říkal furt, ne, není, neboj, to se zachrání. A bylo mu vidět na očích, že to jako moc tomu nevěří, protože to jste neviděli takovej dread. A fakt jsme jeli ve 2 hodiny, takhle. A jako, ty kráso, jako, no dost zůstalo na tom hřebeni, no. To, jak se to prostě zacuchalo, tak tam nebyla jako šance. Jako, myslím si, že jít s tím ke kadeřnici, tak se mi na to doma vyprdná, ostříhá mi vlasy. Vidíte, člověk chce organický přírodní šampon pro vlasy a úplně opačně to funguje. Jo, takže pecka. No, a to ještě trošku stlumím, docela dost se to vaří na tomhle sporáku. No, a teď už nemám co dělat. Nebudu vás tady zdržovat a uvidíme se, až to bude uvařený. 20-30 minut. Je to 20 minut? Travička, no. Je to 20 minut a já to teda sundám takhle ze sporáku a nechám to ještě nějakých 30 minut louhovat, až to schladne a teprve pak to předsedím, ať z toho dostaneme maximum těch
látek, co v tom je, takže můžete dát pokličku, to je jako jedno asi, jestli dáte nebo nedáte, asi to nebude nějak moc ovlivňovat, ale každopádně ještě to nechte nějakých 30 minut schladnout. Teď už se to jenom scedí a bude to hotový nebo nebude, to vám hned vysvětlím. To vypadá, jak když dělám špenát, vidíte to? Já chci ho co nejvíc vymačkat, takže to tam ještě hodím. Pojď. Dobrý. A takhle. Takhle vymačkám co nejvíc to jde. Když už se s tím děláme, tak ať zbytečně něco nevyhazujeme. Fakt to vypadá jak špenát. No. A jak jsem myslela to, že to bude hotový nebo nebude? Takhle je hotový kopřivový oplach, ale dá se tam ještě něco přidat. Dá se tam přidat trochu levandulového esenciálního oleje, to já teď dávat nebudu, ale dá se tam přidat jablečný ocet. S tím, že pozor na to, to je třeba 10 let zpátky, když jsem začínala s tím jablečným octem, on je úžasný na vlasy, tak pozor na to, není to kvasný lihovej na okurky, to opravdu na vlasy nedávejte. Jo, dávala jsem si to na vlasy, proto to říkám, jako nic se jim nestalo, ale myslím, že je víc agresivní, no není prostě dobrý pro ty vlasy. Musí to být, já vám ho asi donesu ukázat, nějak se to jmenuje nefiltrovaný jablečný ocet, no a ono k čemu je to jakože dobrý. Ono to srovnává pH, je to proti svědění pokožky, pokud máte lupy, ono to ten vlas krásně uzavře a je potom krásně lesklej, takže jako za mě úplně jako super. Já dělám vlastně samotný oplach z jablečního octa, to já si jako pak přeliju ty vlasy po umytí, po šamponu a po kondicionéru samozřejmě a opláchnu to. No a to je právě to, co chci říct, že když tam ten jablečný ocet přidáte, tak to ale jako oplachovat. Fakt bych to oplachovala, nenechávala bych to působit. No ale to já chci. Pro maximální účinek toho kopřivového oplachu, co jsem četla, je dobrý ho tam nechat a prostě to neoplachovat. Takže ho tam dávat nebudu. A kdybyste chtěli, tak na tohle množství 1-2 lžíce, víc bych nedávala, promíchat. Ale pak to opravdu naneste a promasírujte, nechte třeba minutku 2 působit a opláchněte, což já dělat teda nebudu, ale ještě vám teda donesu ukázat ten ocet, ať když tak víte, který. No. Tady mám ještě jeden neotevřený novej, je to od Bevitu a je to Bioro jablečný ocet. Takhle to vypadá, protože já, když už si něco jako chci na sebe dávat, tak se snažím, jako, pokud to jde o nejlepší kvalitu, samozřejmě dá se koupit i třeba v drogerích, myslím, že jsem to viděla v DMku nebo takhle jako v drogerích, dá se koupit, ale říkám, snažím se, aby to bylo, když už tak pro ty vlasy jako co nejlepší volba, takže tenhle ten Bioro používám. No a on není jako nějak drahý, já teď nevím, kolik stál, ale jako samozřejmě je dražší než ten klasický na okurky. Já teď fakt nevím, jestli 100 nebo 150 korun, teď si nejsem jistá, stál a je to 3/4 litru, jo, 3/4 litru, s tím, že si dám trošku, když rovnou vám teda řeknu recept na samotný jablečný oplach, vezmu si, mám kelímek plastový, asi půllitrový, já mám dlouhý vlasy, takže dělám do půl litru, když jsem měla kratší vlasy, dávala jsem do 4 litru a to asi jedno. No a dám tam asi od oka tak 1 lžíci, bych řekla, 1-2 lžíce toho jablečního octa. No a tím se to přeleje. Ale já už tímhle chci končit, já to tam fakt chci nechat působit, takže nebudu nic přidávat. Já teďko přemýšlím, jestli to mám dávat do nějaký lahvičky, aby to hezky vypadalo, když to hned budu použít. Nebo ne. Přemýšlím. A nechám si to, říkám, mám docela dlouhý vlasy, je toho půl litru, takže bych řekla tak na 2 použití, že si to nechám, ten zbytek si dám do lednice, určitě ne při pokojové teplotě, aby se mi to neskazilo. No a tak do týdne spotřebovat, přece jenom je tam voda. Ale pokud máte zdroj kopřivy, třeba na zahradě, víte, že je to nestříkaný, chemicky neošetřený, tak si ten oplach můžete dělat opravdu pravidelně a vůbec s tím nešetřit. Jako klidně tam nalejte rovnou půl litru na ty vlasy. Ono to není, že když to nalijete míň, tak by to míň fungovalo, nebo když to nalijete víc, takže by to líp fungovalo, ale jakože nemusíte tak s tím šetřit. Já si to radši rozdělím na 2krát, protože říkám, teď tady kopřivu nemám a asi úplně nevím, kam na ně zajít, protože já nevím, já strašně ráda využívám přírodu, ale popravdě čím jsem starší, tak dřív jsem se toho jako nebála a opravdu jsem všechno jako někde trhala kdekoliv a využívala strašně moc přírodní zdroje.
Ale teď už trošku nad tím třeba přemýšlím a říkám si, ty brďo, ale jako nejsem tady, co když tady někdo něčím stříká, nebo to pole a tak a pak se ve finále víc jako uškodím, než pomůžu. Takže si radši tu kopřivu koupím v nějaký třeba biokvalitě a tak a říkám si, aspoň vím, že ta kopřiva by neměla být nějak jako porandapovaná, nebo já nevím, nějakou chemii prostě vzatá, že mám trošku jistotu. Jo, a tak já to do něčeho přeliju asi do toho kelímku, do kterého si to vlastně vždycky dávám. Já mám na ten oplach totiž tady ten kelímek s Freddym. Jo, takže dám tam Freddyho. No a kolik je půlka? Asi takhle. Tohle si pak přeliju do ledničky a rovnou si jdu mít hlavu a natočím vám, co s tím dělám. Jako první tu mám takhle tuhej šampon domácí výroby, takže šamponek. Tuhej kondicionér. Takhle do dílek. No. A můžu si to tam také namočit. A samozřejmě i ke kořínku a masírovat. Já to měla v lednici, to bude ledový. A nebudu teda smejvat, protože jsem tam nedávala ten, ocet. Studený kůžně. I na pokožku teda, ne na vlasy, na ty samozřejmě. No a můžete nechat pár minut působit a smejt, nebo to tam prostě necháte. No a ten přebytek vymačkáte a buď to necháte uschnout, jak jste zvyklí, nebo já si to teda vyfenu, protože odjíždím, tak potřebuji suchý vlasy. Umyto, vyfenováno, no a budu to používat pravidelně a doufám, že trošku mi to s těma vlasama pomůže. Ještě budu dělat rozmarínový sprej, možná taky s kopřivou, to se zase stříká v průběhu dne a myslím, že je to i na takovou tu masáž právě tím kartáčem, co si dělám, no tak uvidíme.